jedny z mých oblíbených, a já jim říkám králové hub, jsou hřiby. U těch se zastavíme. Nebojte se, v této zemi je trochu zmatek kolem názvu těchto hub, které se hodně používají ve Francii. Jsou bachraté a mají zemitou chuť. Hřiby se v této zemi používají hlavně sušené. A vždycky jsou pochopitelně označené jako sušené hřiby. Tyto hřiby jsou velmi, velmi... Ano, pojď. Díky, kluci. No konečně, čekám tu už hodin. Máš kliku, že jsem může. Je to jen pro vybraný host. Pojď. Co by je? Jägermeister a Krista. Jamal Johnson, obraný křídlo. Je to nejlepší křídlo Notre Dame za posledních 20 let. Možná vůbec nejlepší. Ten nalevo od něj je Kambuji Jackson. Loni naběhal 2000 jardů, nehrál 5 sezon po sobě. Ten chlapec s šatkem na čele je Fernando Luis, linebacker. Hraje hodně jako Reynolds. Ale má tvrdší rád. No jo, mě fotbal nezajímá. Ty další dva jsou Jimmy Cogeshell a Davis Muller. Jeden je z USC, ten druhý je Houston. Ten maník, který ho hledáme, je tam. Brian Nebbel. Sází jako Brett Favre. Sází jako Pete Rose. No já mu říkám, hele, já vím, že jsi to byl. Vím, že jsi to byl, viděl jsem tě. Neříkej, že jsi to nebyl. No on, já nevím, asi ne. Promiňte. Hele, vím, že jsi to byl, ty rozumíš? 15 jardů. Nezlobte se, že ruším jen no, počkej, nemůžu tě dohodit do žádného vyhazovacího zápasu. Musíš se předvíst jako ostatní, ale jsi velký určitě projekt. Tak já mu říkám, hele, nemám... Nezlob se, Brine, ale mně nejde o vyhazovací zápasy. Kdybys mohl na minutku prosit. Jo, tak, chápu, dej mi to. Tak a komu to bude? Povídej, komu to bude? Jak se jmenuje? No, Beck. Beck? Beck, Beck, přesně. Co je? Je se něco? Tady to máš. Spokojenej, děkuji. Nezlob se. Moc se omlouvám. Ještě něco? Před pár měsíců asi si uzavřel sásku s jedním kamarádem. Je to tak dva měsíce. Co je? Nic, nic, to je dobrý. Nenech se rušit. Ahoj, Jimmy. Sásku? Ty mě chceš tady strachnit kvůli sásce? Nechci tě strachovat. Pro mě je to trapný. Jsem tvůj fanoušek, ale 50 tisíc dolarů na cestu. Já už vím, co to je. Hele. Tady máš pro začátek tady zbytek dne a řekni to musím kamošovi, že zbytek bude na oddělí a ze mnou už nikoho neposílá. Já sám. Rajne, budu potřebovat nějakou záruku. Cože? Ne, dáš mi prste. Vrátíme ti ho přísahu. Nenápadně. Nechceš k tomu prstenu taky nabít. Děkuju. No. Vem si ten prst. Nenápadně. A vypadni. Vypadni. Padej. Ven. Postarej se. Slyšel jsi? Dělej, vstavej. Dobře. Jo, to je ono. Koukej mazat. Pojď se mu. Ať už seš venku. Nic. Pálí to. Ahoj, to jsem já. Jo, je tady, ale má to háček. Má totiž sebou celou obranu. Že tu má celou obranu, no. Udělám to radši někdy jindy. Mají velkou šanci v letošním finále. A nechci jim nějak ublížit. Nechci prostě, aby... Dobře byli. Yeah!
Ukáž mi ten prst. Možnost B? Přinutím tě k tomu. Možnost B. Špatná volba. Co na mě poslal? Martina? No to bylo jen pro jistotu. O tom, co si volal, jsem měl pochybnosti, jestli tu věc dostaneš. Co se stalo? On mi ho sebral. No, on tě preštil tím makysákem. Ne. Stejně, odečtu ti 10%. Vždyť víš, co mám v plánu. Přestaň mi dávat takovou alamušku. To není jen tak mít restauraci. Rejs zkrachuje prvním rokem 75%. Víš proč? Kvůli nedostatku kapitálu. Proto. Prostě si nechci toho nechat. Chci začít novej život a chci hned svý prachy. Hned? Tak jo. Dobře. Něco za nic. Ještě jednu věc a máš vystaráno. Budeš mít restauraci. No tak, otevři to. Dělej. Fotka Travisa Alfreda Volkera. Zběhlej student. Zarytej hledač pokladu. Jediný co, to objevil jsou malé hry. Říkal jsi Volker? Můj syn. Je ze třetího manželství, který trvalo 3 minuty. Ta fotka vznikla tak před 2 měsíci v jednom zlatokopeckém městečku v amazonském pralese. Za kolik? 250 táců. Proč si ho za ty peníze nepozveš sám? On mi jaksi nedůvěřuje. Únos to zlepší. To byl sarkazmus. To používej na svý přiblblý kamarády. Na mě to nezkoušej. Je to jasný? Nezlob se, Billy. To se teda zlobím. Co proved? Naštval nevhodný lidi. Nemusím ti snad říkat, co za to člověka čeká. Tak jsem ho z toho vykoupil. Ale jestli nesní, co si navazil, tak už pro něj nehnu ani prstem. Zkrátka, když mi ho přivedeš, když sem vejde těmahle dveřma, budeš volný jako pták a budeš mít restauraci. Don't take your guns to town, son. Leave your guns at home, Bill. Don't
take your guns to town. Především z vědeckého hlediska, Mariano. Tak kolik? Nejde o prachy. Lžeš jako malá holka. Tři. Nejsem lhář. Jestli ti seženu člun, musíš mě vzít s sebou. Co je to za blbost? Chci po tobě jenom obyčejný člun. A prachy si rozdělíme 50-50. Já na tom celou dobu makám. Já to našel, na to zapomeň. 50-50, Trevisy. 7:3. 50-50. 6:4. 50-50, končím tu v 6. Pak můžem vyrazit pro gato. Jsi hrozná. Děkuju. Není zač. Za tu kytku. Pravím. Harvey, někoho ti vedu. Odkud je? Z Ameriky. Máte pistoli? Nemám je rád. Prohled. O,
Máte žněr aqui. Ei, isso não tá certo não. Não foi o que a gente combinou. Jaký jsou výplaty? Řekněte mi výplaty za kvartál. Teď mi dal mezi dnes. Já porta tu tia. Vašich rozměrů jede takovou dálku proto, aby nás navštívil. Vzbudí to pochopitelně zvědavost. Co byste rád? Znáte ho? Travis Walker. Dovolil jsem mu, aby trochu kopal kolem dolů, aby se tu ubytoval. A to všechno za 60% čehokoliv, co tu objeví. Kde ho najdu? Podle těch jeho keců by mohl vystupovat v cirkuse. No tak, bratře. Dohadujete obchod? Ano. Dobře. A jaký? Miluju obchody. To je soukromé. Tak proč jste přišel za mnou? Když někoho navštívím, neprohlížím mu ledničku, aniž bych se ho dovolil. Tak ledničku. Něco vám ukážu, pane Beku, prosím. Připomíná vám tohle ledničku? Spíš peklo. Vy vidíte peklo a já vidím dokonale úžasný záměr. Vidím, jak se vyplatí tady na to dohlížet. Když si nevěsta navlíkne prsten, když si dá biznismen na ruku Rolexky, když raperovi udělají nové zuby, tak to všechno za tuhle cenu, tahle hrůza kvůli přebychu, tohle je moje peklo, kvůli jejich kousíčku rád. Někdo na to musí dohlížet, ten někdo jsem já, pane Beku. Každý den dohlížím na ten důl. Je to velice prosté. A pokud jste natolik statečný, abyste tuhle tvrdou skutečnost přijali, můžete vydělat spoustu peněz. Co od toho kluka chcete? Odvést ho domů. To vás bude stát 10 000. Musím se učit čím. No počkat, kamaráde. Dám vám 1000 dolarů. Co? Dám vám 1000 dolarů. Tašku mi odveste k letadlu a připravte odlet. Uděláte to? Za 1000 dolarů? Přesně tak. Zařídím to. A rychle ne. No? Budeme hodně spět. Paraořechy stojí v Americe 15 dolarů. No, tyhle jsou z našeho stromu. A my jim neříkáme brazilský ořechy. A jak tedy? Tady v Brazílii jim říkáme jen ořechy. Logicky. Co vás přivádí do amazonské džungle, kromě jídla a pití? Hledám jednoho muže. Jakýho muže? Jmenuje se Travis Volk. Má hnědý vlasy a na sobě má modrou košili a džíny. A teď se zrovna tváří dost zmateně. My se známe? Jmenuji se Beck.
Co po mně chcete, pane Beku? Chtěl bych, abyste si vybral. Vybral? Možnost A nebo B? Co je možnost A? Možnost A znamená, že odsud spolu pěkně klidně odejdeme, sedneme do auta a odjedeme na letiště. Pak se vydáme na dlouhou cestu do Los Angeles. Žádná krev, žádný zlomený kosti. Žádný potíže. A co je Los Angeles? Váš otec. Co je možnost B? To je opak Ačka. A to bych nedoporučoval. Beru možnost C. Travisy, možnost C neexistuje. Vážně? No určitě, proto. Protože možnost C vždycky existuje. Co blbneš? Takovou. Držu? Říkal jsem, že možnost C řekl bych, že existuje. Pane Beku. V našem příběhu došlo k menší změně. Nečekaný obrat, dalo by se říct. Jedno pivo, prosím. Pane Hatchere, zrovna jsem chtěl pro vás jít, nikam když nepůjdete. Zaplatil jsem. Ano, jenže já jsem to nemyslel vážně, pane Beku. Zdá se, že tento mladík objevil něco cenného a vzhledem k tomu, že to našel v mé části džungle, tak po něm budu chtít, aby mi k tomu dovedl. Tak jdeme, pitomče. Neříkej mi pitomče. Našel jsi to nebo ne, Magore? A co Magore? Harvey. Našel jsi to nebo ne, ty Magore? Ne, Harvey. Našel jsi to nebo ne, ty pitomče? Hele, nekomplikuj to. No jo. Nechci potíže. Tak běžte pryč a už se nevracejte. A těch 10 000? Můžete si to odečíst z daní, jako součást zdravotního pojištění. Zajímavý názor, pane Hatchere. Ale já jsem zdravý. Vážně? Běž. Nezmatkuj. Všechny zabijí. Snažil jsem se dohodnout po dobrým. Takhle se jednání nevedou. Měl jsi nechat zbraň.
se. Já se nevrátím. To se teda vrátíš. Ne, v žádném případě. A dělej. Co si o sobě myslíš, ha? Přijdeš si sem? Zrušíš var? Čumíš na moji holku? Na tvoji holku? No jasně. Co je to? Kdo je to? Tvůj kamarád. Znáš ho? Znáš? Řekni mu ahoj. Řekni. Řekni ahoj. Skončil jsi? Jdem. Co, Louši? Máš rád poušky? Co? Určitě jo, viď? Seba hrom. Nech to. Nebo blesk. Nech to. Hromy, blesky, hromy, blesky. Budeš pokračovat, jdeme. Už mě to unavuje. Jsem snad věštec? Já tomu klukovi uříznu nos. Ne, Harvey. Musíš najít Gato, protože když ho najdou ti gauneři, nebudou nás už potřebovat. Nikdo nebude pracovat v dole. Chceš tam dělat ty? V džungli jsou dva muži, kteří mě chtějí okrást. Připadám si jako malý chlapec, který mu vypad první zub. Dal ho pod polštář a čeká na zubní výlu. Jenže představte si, že dva zloději mu ho ukradli ještě dřív, než přišla. A to vůbec není čestné. Jasně, Elfa to dost... Počkej, rozumíte, myšlence o zubní výle. Vysvětlím to. Follow an inch idiota. Dáš ho pod polštář. Vens, edete svenčeza. Přijde víla. Chcete banjo. Ambo follow a follow... Počkej, ona si to vezme a zaplatí za to. Oni mi vzali zub. Musí ho vrátit. Čet. Já vím. Kdo jsi? Nějaký novej kodex samuraje? To mi vadí pistole? Dalo by se říct, že tě dostanou tam, kam nechceš. Kam tě dostanou? Tam, kde by se ti to nelíbilo. Jdeme. Jak často trénuješ? Vysvětli mi. Ty nikdy nestřílíš? Ne. Nikdy? Nikdy. Co kdyby měl umřít tvůj kámoš? Nestřílel bys? Nestřílel. Ježíšek by střílel, aby zachránil kamaráda. Vypadám jako Ježíšek? Vypadám jako Ježíšek? Čím to je? Zbouchaček seš pokoloko. Bojíš se jich? Jak sáhnu na pistoli, dějou se špatný věci. Nemám to rád. Jaký věci? Moc špatný, Travisy. Běž. A co nože? Běž.
Můj otec netrpí takovou nechutí k bouchačkám jako ty. Je to tvůj otec, nezabijete. Billy Walkers má zájem jen o svý záležitosti. Mně ale není jasný, pane Becku, o co máte zájem vy? Co? Nemáte rád peníze? S lidma jako ty se nedohaduju. Vždyť mě ani neznáš. Jsi stejnej trouba jako všichni ostatní, který jsem dopad. Nejdřív se snaží utéct, pak se chtějí prát, pak začnou vyjednávat. A když to nepomůže, tak udělají přesně to, co udělají za chvilku i ty. Jo? A co jak? Klekneš si a budeš mě prosit, abych ti ještě dal šanci. A víš co? Já ti žádnou nedám. Na to zapomeň. Nevíš, jak to všechno bylo. Půjčil jsi peníze od nesprávného chlapa, zastřelil si ho a spal si s jeho ženou. No a co? Tvoje věc. A co vy, pane Becku? Nikdy jste neudělal chybu. Já vím, běž. Žádnou šanci, kdypak. Já ti šanci nedám, na to zapomeň. Ježíš, žádný šance nedávám. Co je zas? Chce se mi čůrat. Pust to do kalhot, jdeme. Ne. Vláčíš mě tady tou šílenou džunglí nejméně 5 hodin. Jsi agresivní a jestli mě nenecháš vyčůrat, neudělám už jediný krok. A jestli chceš jít dál, budeš mě muset níst a já ti slibuju, že ti počůrám hlavu. Chceš mi vyhrožovat? Tím, že se počůráš? Jo, klidně, když mě nenecháš. Dobře, vyhrál jsi. Čurej. Můžeš mě rozepnout. No, jestli se chceš vyčůrat, máš na to 30 vteřin. Jak se mám vyčůrat, když mám ruce svázaný? To zvládneš, ne? Hele, nebuď necita. Prosím tě. Nedejchej, nic neříkej. Nekoukej se na mě, dívej se tam. Děkuju. Do hájek. Nejde mi ven. Hele, mohl bys mi... Ne, ani náhodou. No, tak jeden, no, čtyři... Tak polez. Konečně. Už je venku. Blahopře, máš na to 30 vteřin. Poslouchej toho mrňou, seš pěknej kluk. To každý ví. Můžem? Tak. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, jedu. Už to jde. Zaplať vám. Co to je? Co je to? Trevisi, Trevisi, hej. Vítej u nás v džungli, hrdino. To vypadá, že to pěkně lítáš. Nezapomeň, že mám klíč od těch Já ti povím, co máš svalouši, pruse. To je, nedělej to, Trevisi. Sudej mě. No tak. Ale co pak to je? To je tvůj deníček, tvůj zápisník. Dej to sem. Co? Nesahy na to. Kopej nohama! Snažím se! Kopu nohama!
Chytni se mě! Za záda, ne za zadek! Držíš se? Skvělý, dokázal si to, co teď? Natáhni se přece mě, chytni se toho stromu, zatím. No tak, ruku přece mě, tak. Nechci se nechytit. Co to bylo? Sakra, co to bylo? Opice. Přátelé, to je forné. Začíná se mi stejskat po tom nadrženém popičákovi. Ať se stane cokoliv, pořád se mu dívej do očí. Neurazí se? Ne, nesmíš ani mrkat. Oni jsou jako medvědi. No. Buď sticha, já to vyřídím. Pelo boko, boa. Sabemos que vocês trabalham pro Hatcher. Você está seguindo a gente? Que fazem na selva? Myslíš si, že děláme pro Hatchera? Tak mu řekni pravdu. Ne, Hatcher se výhružně, tvář se výhružně. Meu camarada, não faço parte de gangue do Hatcher, como ele. Se me deixar viver, o levo a algo de muito valor. Que esse gigante está me olhando assim, sem respeito e sem vergonha na cara? Por tal arrogância, arrancarei seus olhos. Co to říká? Buď stichá, jenom se dívej se upřeně. Amigo. O gigante aqui é pago por Hatcher para matar nós inimigos. Čím to, že mám pocit, že ti ta portugalština moc nejde? Que ele disse? Ele disse que mijo nos teus ancestrais. Faça výhružně. E duvida que eu jogue pras piranhas. Co se děje? Asi chci s tebou bojovat. Ne, my nechceme bojovat. Předtím už nechci bojovat. Asesino é um grande guerreiro. Nechci s tebou bojovat, my nebojujeme. E acabar logo com isso. Nechci bojovat, my nebojujeme. Neboj se, jsou dost malí. Cože? Že jsou mrňaví. Vyhraješ. Proč chceš bojovat? Proč? Chci se jen dostat na letiště. Prosím tě. Chci se jen dostat domů. Já se nechci brát, prosím. Trevis, řekni mu ještě jednou, že s nima nechci bojovat. Rád bych ti pomohl, kamaráde, ale oni mě už asi vůbec neposlouchají. Opatrně. To je dobrý, to přece zvládneš. Eu vou quebrar tua cara.
Hatcher. Zpracovávala mě. Doufala jsem, že najdeš El Gato do Diablo. Snad ti nešlo jenom o tohle. Ne? Bylo to moc příjemný. Co myslíš, Travisy? Já to věděl. To přece víš, bylo mi to jasný. Samozřejmě. Znáte, ty byliny zabrání infekci. Proč to děláte? Co prosím? Proč bojujete? Kvůli těm 65 centům za hodinu. Tolik Hatcher platí horníkům. Ale na práci v dole potřebujete nástroj. Taky jídlo, oblečení, ubytování. A když nemáte peníze, co uděláte? Půjčíte si od Hatchera. Rupáč a lopatu za dolar na den. Pytel na hlušinu, další dolar. Tady pan Beck dobře ví, co jsou to dluhy. To vykopeš tak hlubokou jámu, že z ní už nevylezeš. Říkejte tomu, jak chcete. Je to eskravidál. Otroctví. A tomu chceme zabránit. Begoč prajeli. Kenganeria luta. Mikey Tyson o Mahamali. Manny to chce vědět, kdo by vyhrál, kdyby spolu zápasili Tyson s Alim. Ale s přehledem. Mikey Tyson je můj to fač. On říká, a co Tysonova síla? Blbost. Ale by Tysonovi udělal to, co udělal Foremanovi v Africe. Výprask. Výprask v džungli. Ale je chytřejší. Ale je muito esperto. Použil by krátký úder. Bum, bum. Faria isso. Tancoval by. Sandu. Přemýšlel by přitom, aniž by se vzpamatoval. Bum. Levou na tělo. Bum. Pravou do hlavy. Umuž reta na cabeza. Tyson jde k zemi. Lítá jak motýl. Bodá jak včela. Lítá jak motýl, voda jak včela. Lítá jak motýl, voda jak včela. Lítá jak motýl, voda jak včela. E doce presente, porque você é grande lutador. É pra te dar boa sorte. Říká, že jste velký bojovník. A že by vám chtěl dát tohle. Pro štěstí. Řekněte mu, že to nemůžu. Když to odmítnete, urazíte ho. Jsem poctěn. Děkuju.
potřebovat hodně štěstí. Na letiště to je daleko. Hlavně, když půjdete sám. Dobrý. Vy to nechápete. Já se bez něj nevrátím. A už je to tady zase. 50 pušek říká, že ano. A my jsme povstalci. Nezlo. Vyčistěte to tedy. Rozdělte se do skupin. Malých skupin. Najděte je. Najděte je! Takže to uděláme takhle. Ty mě zavedeš tam, kde je Elgato. A hoď sebou. Uklidněte se. Ne. Viděl jste, jaký jsou. Neříkejte, abych se uklidnila. Trevisy, neskoušej to na mě. A nebo? A nebo tě zastřelím. No, když mě zastřelíš, pak ale nikdy nenajdeš Gato. Takže se spolu radši dohodneme. Dohodneme? Vidíš? Pro tebe je Elgato jen věc. Jen život na riviéře, soukromá jachta. Vůbec nic o mě nevíš. Pro nás znamená naděje. Já se snad rozbrečím, jako bys orodovala za... Ty jeden... Sedněte si, no tak. Bože, ty jsi mě chtěla zastřelit. Viděl jsi to? Jseš šílená. Drž ho, ty drž. Uděláme to takhle. On vám najde Gato a vy mi ukážete, jak se dostat z téhle džungle, abych ho mohl odvíst. Jo? Souhlasíte? Ano. Ano. Tohle si vyjasníme. Ona dostane, co chce. Ty taky. A já půjdu do dolu. Můžu jí vrátit tu pušku. Já tě vážně nemám rád. To mě teda mrzí. To věřím.
Co je? Tak mě napadlo, proč vlastně děláte tuhle práci. Ať už je to cokoliv. To je dlouhá historie. Je to ještě daleko. Vyrost jsem v různých podmínkách. Prostě jedno souviselo s druhým. Jako u vás. U mě? Oko za oko, zub za zub. A já to tehdy provedl hodně o Katě. A tak jsem se odsunul mezi špatnýma lidma. Tak jako vy. Tak vy si myslíte, že jsem mezi špatnýma lidma? Jo. A nesvědčí vám to. Líbíte se mi, pane Beku. Vážně. Ale my dva jsme rozdílní. Revisi, jdeme, pojď. Co to děláš? Trochu si zaplaveme, svalouši. Na to není čas, jdeme. Neboj se, svalouši, pojď se umejt. Revisi, musíme jít dál, brzo se setmí. Proč? Už jsme na místě. Nečurejte do vody. Proč? Moč přiláká parazita kandiru a ten by vlez do vašeho pau. Tak pojď, svalouši, je to skvělý! Kam mi to vleze? Do pinto. Do vašeho pindjour. A jak tam vleze? Nedostanete ho ven. Pojďte! Počkejte. A co pak? Musí se amputovat. Hopinton, ne. Neboj se. Podle hieroglyfů. Velký náčelník lidu Maraž ho ukryl gato za stěnu pohyblivého závěsu. Za vodopád. To bude asi nahromaděnej metan. Dobrý, pojďte. Kde seš, Allegarius? Vůbec nevíš, co děláš? Už ticha. Ty tak asi něco víš o tom, jak je uložený metan. No a ty jo? Drž ho. Což to říkal? Že tu nemáme co dělat. Vždyť nemáme. Tady to je. Já říkal, že to najdu. Trevi si, tam se nedostaneš, je to nebezpečné. Pozor, pane strop. Počkej.
Jaguar. Vím, co je tohle. Opice? Torel? Já už to neudržím, Travisy. Já vím, co to je. Co teda? To je 800 let starý trezor. Takhle oni zabezpečovali poklad. No a je to kombinace. Jaguar, kočka. Tato kočka. To bude ten Jaguar. Když vytáhneme tyče u něj, nic se nám nezná. Máme 60 vteřin, pak celý strop spadne. Na nic sahat nebudeš, jdeme si. Jsou vzácní. Máte štěstí. A bejt vám, abych se nedívala Elgatu do očí. Říká se, že je to nebezpečný. A co ještě? Až budou řeky navráceny právoplatným majitelům, budou hluboké a plné ryb. A stromy porostou do nebe a budou stínit tisícům sítí, v nichž budou odpočívat znavení lidé. A to nastane, když vrátíte Gatolidu? Ne, pane Beku, ale když ho prodáme, to sami dokážou peníze. Koupíme semena, budeme zavlažovat, založíme farmy, osvobodíme se od Hečera. Skončíme jeho otroctví. Jenže když se ta soška dostane na černý trh, navždy zmizí. Na moralizování je už pozdě, nemyslíš? Hlavně když jsi sám měl v úmyslu udělat to též. A 10% z toho černého trhu ti zajistí svobodu, tak na tvým místě bych byla trochu vděčnější. A co kdybych ti řekl, že jsem jí chtěl věnovat muzeu? Ta by jí mohl obdivovat celý svět. Můžeš mi říkat, co chceš, Travisy. Ale já tě znám. Tak co budete dělat, až ho odvezete domů? Otevřu si restauraci. Jo, on je přeborníky v kuchyni. 10-15 stolů. Žádná snobárna. Pravá italská kuchyně. Jakže se píše to? Konlámus. K na začátku. Nebojte, za 4-5 hodin budete jako rybičky. Oheň vás do rána ochrání před zvířatama. Je mi líto, ale peníze lidi mění. Ty jsi to našel, Travisy. Jak jsi slíbil. Jsem ti za to vděčná. A peníze ti pošlu. Abys byl svobodný. Slíbila jsem to. Vy jste dodržel slovo a to se mi líbí. Taky dodržím slovo. Běžte na sever až na Kvantananskou silnici a tou na jih až na letiště. Hodně štěstí, pane Beku.
co? Koe. Opuse. Opuse, kde? Obežení hoře. Běž, opuse. Běž, kri kokice. Já to tady nenávidím. Běž, kri opice. Nenávidím ryby, co se živí plně sama a divný opuse. Já chci domů, chci vidět panáky. Běž, opice. Chci doma si dordelíny. Chci smívat se, co slejí kres. Chlapci? Kde mám tašku? Kde mám jeep? Dejte mi tašku. Máte trochu vody. Sedni si. Za jak dlouho můžeme odletět? No, je tu problém ohledně jeepu, co zůstal na dně jezera. O to se postará. Je to hodně velký jezero. Řekl jsem, že se postará. Ten jeep je zničený. Já vám ho zaplatím. Připravte letadlo. Noč ten spěch. Chci odtud zmizet dřív, než se tu objeví Hatcher, nebo jiný komplikace. S Hatcherem si nedělejte starosti. Tomu darebákovi jste vy dva už naprosto ukradený. Už má to, co hledal. Jak to myslíš, že už má to, co hledal? On totiž chytil v džungli nebohou Marianu. A přivlastnil si ten artefakt. Co jsi to říkal? Řekl jsem, že si přivlastnil ten artefakt. To je takový cizí slovo. Artefakt. Najdi si ho ve slovníku. Parchat! On mi sebral gato! Co ti sebral? Gato, seš hluchej nebo co? Kde je Declan? Hatcher ji odvez do města. Mučí, aby z ní dostal informace. Cože dělá? Lutadores de Liberdade. Bojovníci za svobodu. Ať si trhnou nohou. Lutadores de Loco, jasný? Stejně všichni umřou. Tak se nastupte. Jsem, ale ona gato nemá. Ty tam chceš jít za ní sám? No to ne. To ne. Hatcher má takovou menší armádu. Ve městě se nevyznáš. Hele, já mám nápad. Co kdyby jsi osedal jednoho bejka a vyjel do města jako toreador a vyzval je všechny na souboj? No jo, já zapomněl. Nemáš rád pouchačky. No co ti jde? Že umřeš, Beku. Ten chlap má pravdu, pane Beku. Co kdybychom se vyrovnali hned? Pomůžu ti. Ty, že mi chceš pomoct? Záleží ti jen na penězích. Ne, Beku, mýlíš se. Radši umřu, než aby mi gato dostal ten parchant. Tu pomoc nutně potřebuješ. Vždyť ti může pomoct i on. Mě do toho netahejte, je to hrozně nebezpečný. Sám to nezvládneš. Dobře, Travis. Vím, že mě chceš doběhnout. Třeba ne dneska, třeba ne zítra. Ale já si tě najdu a odvezu si tě. Je to jasný? Jo. Oba budeme asi tak za hodinu mrtví. Takže na Vánoce kašle. Bravo. Bellissima brava. Tvůj plán na útok byl velmi naivní. Kdybych tak byl o 10 minut mladší, co? Teď si popovídáme a ty mě budeš ovšem informovat. Pane Hatchere, kolik vás tam ještě je? Informuj mě.
Kde jsou ostatní tví kompadres? Informuj mě. Pane Hatchere. Ale jedno nechápu. Proč jste tak nepřáteleští? Chovám se k vám dobře. Postavil jsem město. Proč proti sobě bojuje? Pane Hatchere. Co je? Ztratili jsme kontakt s hlídkou 1. Nikdo neodpovídá. Pane Hatchere, jste tam? Co si přejete, pane Peku? Nechci bojovat s váma nebo s vašima lidma. A proto máte dvě možnosti. Možnost A, necháte tady Gato i tu dívku a bez zbytečných řečí odejdete. A jaká je možnost B? Možnost B? Přinutím vás k tomu. Špatná. Uzavřete město. Slyšel zvuk svatý trubky a nedbal tohoto varování, ten se příliš mnoho odchýlil od slova božího. Cornelie Bernarde Hatchere! Tvůj konec se blíží! Připrav se na to, syčáku! Je čas vrátit se na cestu!
plánu? Jo? O? No tak jo. Co takhle hrom? Jo? Máš rád hrom, chlapečku? No. A co takhle blesk? Jeďte na letiště. Když nastanou potíže, aspoň budeš mít rukojmí. Jo, Harvey, až budeš za městem, tak se jí prostě zbav. Thank you.
Kartáhu? To uznává. Otevřel jste nesprávnou lednici, pane Beku. Zadržte lidi. Co jsem vlastně provedl? Co pak nejsme chlapi? Hatcher. Co? Je tu pořád ještě možnost A. Můžete i hned odejít. Možnost A mi nevyhovuje. Než jsem sem přišel, co jste měli, lidi? Přiznejte si to. Poskyt jsem vám střechu nad hlavou, trochu peněz do kapsy. Vy posí indiáni jste do té doby, než Hatcher přišel, neměli ani ty kapsy. Dal jsem vám život. Jsem světlo ve tmě. Přiznejte si, že ten důl beze mě nezvládnete. Pumpuju krev moderního světa do vašich zaostalých žil. Vy smradlaví. Integrovaný. Nevzdělaný. Vydolný. Tak. To je konec. Pane Beku. Beru možnost A. Přeci prosím. Povedlo, pane Beku. Jo. Nabídla bych vám pivo, ale zničil jste mi bar. To máte pravdu. Děkuju. Měli jsme dohodu. Ano, měli. A já jsem tu dohodu nedodržel. Jak to? Gato. Slíbil jsem vám Gato. A já vám slíbila Trevise. To mluvíte o tomhle Trevisovi? A o tomhle Gato? To zírám. Hlavně, jak tě zkomolej mý jméno. Říkal jsem ti, že mi nejde o prachy. No, svalouši, seš na řadě. Máš můj obtiv, Trevisy. Declane, připravte letadlo. Declane, připravte letadlo? Jaký Declane, připravte letadlo? Odvezu tě domů. To mi došlo. Žádný šance. Hodně štěstí. Mám taky. Pošlu ti tvůj podíl. Běh. 15,6 milionů. Ani o penny míň. Dělej, Trevisy. Vážně na bouchačky nezvěděj. Běž k psychiatrovi. Jseš šílený. No, že jo. Thank you.
se na ně. Ty máš fousy. Jseš úplnej chlap, ale jseš hubenej. Běhání je dobrý sport. Dobrý sport, to se ti povedlo. Slyšeli jste to? To běželo život. A, to bylo dobrý. Víš, že na světě není dost aspirínu na bolení hlavy, jaký z tebe mám? To asi je, ale chápu, jak to myslíš. To je dobře. Protože to znamená, že pochopíš i to, proč pojedeš hezky zpátky do Chicaga. No tak tohle tak úplně nechápu. Aha, pořád tak chytrý. Nejsem tak chytrý, tati. Nevěděl jsem, že je vdana. Jenže byla. A hodně vdana. A ty? Trvalo ti to? Nebylo snadný ho chytit. Jo? Ne. Jo, jo, a přivedl jsem ho tady těma dveřma, jak jsme se dohodli. To jo. Takže? Platí. 250 táců. A budeš mít tu restauraci. A teď vypadni. Vili, dřív než odejdu. Když jsem byl v Brazílii, zažil jsem rituál, který dělají při různých velkých oslavách. To si všichni dají tady to ovoce. Jmenuje se Conlabos. Ská. Tak jsem si říkal, že to nejdřív oslavíme. Ochutnejte to tak, jak už to máme z krku. Bude to dobrý, je to nejlepší kuchař, co znám. Na, Vili, ochutnej první kousek. Není to špatný. Má to velký semínka. To nemám rád. Vili, co to bylo? Přivedl jsem ho tady těma dveřma. Teda. Vy máte ale srandovní obliče. Ahoj, tati. Já tě řekl, víš to? Protože jsi dokázal, že seš fajn. Já jsem si to myslel, ale nebyl jsem si jistý. Ale teď už to vím. Jseš vážně dobrý. Bez do auta. Víš, že jsi porušil snad všechny zemědělský zákony. To nás nemusí zajímat. Já vím. Vrátíme se tam a dorazíme. Jestli se tam chceš vrátit, prosím. Dodělej to, já tady počkám. Já se tam vracet nebudu. Fajn. Tak sklapni a vlesi do auta, než si to rozmyslí. Nestrkej do mě. Cože? Nestrkej do mě. Jsem ti vděčný za to, co jsi pro mě udělal, ale když to tak vemeš, tak ses mi vlastně jenom revanšoval, protože já ti zachránil život první. Vez si do auta. Nemusíš mi děkovat, ale tohle postrkování už nebudu trpět. Jasný? Dobře. Tak tě prostě zmlátím. Do toho. Jo. Vzpomínáš si na toho kamaráda? Byl to hrom. Taky jeho přítel Blesk. Vím, že ho znáš. Znáš ho moc dobře. Jen jsem tak blbnul do auta. Já tě zabiju. Hands up.
bad case of CBAs. What's CBAs, Creo? CBAs? CBAs? Collective bargaining agreement? Is that what that is? Oh, can't be arsed! I've never heard of that! Wikipedia says collective bargaining agreement. A labor contract agreed upon between management. Like, what the fuck is that? Can't be arsed. I've never heard anybody put CBA for can't be arsed. Oh dear, that's the first time I've heard that shortened like that. My friends look like she eats tomatoes. She eats them straight from the front garden of the plants. Oh dear. Pretty sure the onion is bad for them. It might be. Onion might be bad for them. Who knows? I don't want to go to Kennywood class. You have to reboot. Continue on with your education. You need it, okay? Plus, it means you don't have to go to work. You just have to learn instead. Then again, I was bullied and excluded in school and college. So yeah, I'm not complaining. I got what I need from college. Well, I was the only girl in the class of all guys. So, and I was the most assertive. So it was fine for me. Nobody fucking bullied me in that class for college. While I was in school, they did, you know. But everybody left me, you know, alone. I actually helped most of them pass the freaking course because a lot of them, their coursework was atrocious. Like, I thought mine was bad, but theirs was like the worst I've ever seen, you know. So at least they're all nice, most of them. It's crazy if you look at the cost of training for jobs and the pay for those jobs, there are some careers that just don't make any sense. Yeah, I know. I was thinking that the same. Uni isn't needed for everything. I do agree. Like, it really isn't. Uni is a waste of time for me. I got a degree at art college, and Nuff said, oh no, you did the same as my mum. My mum did got a degree in art and teaching, and my other, my mum's sister got a degree in history, and it's like the worst two degrees to have. I was like, why did you do that degree? My little brother actually takes the piss out of my mum for it, because, you know, it's because it's an art degree, and my mum doesn't use the art degree. She never has. She's never fucking used it. It was literally like, oh, you know, unless you're going into like a museum or something like that, or if you're trying to do things, the actual degree for art, it just means you have a degree. It doesn't actually mean anything for a lot of people. So my mum was like, yeah, didn't really make a difference, you know. She was an art teacher for a while, but she didn't really use the degree. She just taught art, you know. It was a bit easier for her. How you doing, Inns? I hope this is not a CBA. Can't be arsed. Central Anti-Corrupt Bureau. Can't be ass. Balk. That's campbeass.gov. I remember all the psychology degrees I worked with in the civil service. Yeah, there must be some degrees that, you know, people don't actually go into the same field. Quite common. I think the anything to do with computers, you probably do go into that field. But anything for degrees like that, art and history, I think they do go into different jobs. Like, I don't think there's not enough jobs in art and history to probably make sense for people to take them. I don't know, maybe I think a lot of people just take them to get that degree, you know. Like, that's it, they want that degree, and as long as they've got one, they can enter a lot of jobs. Like, for example, there's a lot of actually, here's a prime example of one. Someone I know has got a job, literally has a medical degree. I don't know exactly what the degree is, but I remember them speaking about it at an event. And they're a community manager of a game company. And it's like, why? This has nothing to do with your degree, but it doesn't make a difference. They were a streamer and they had a degree in that, so yeah, fair enough. Just needed a degree to pass, really. Which makes no sense to me, because, you know, I get community management, but if it's not even in the field, like, you might as well just hire somebody else who at least, you know, has been streaming for a long time. Thank you so much, Dragon. How you doing? Are you calling me Darkness? As soon as you join with that one. I feel that song so much right now. I bet you do, Creo. It's one of these days for you, isn't it? My daughter's at her first year of college, and I told her unless she's going to be a doctor, engineer, or lawyer, it doesn't matter. Just get any degree. Yeah,
Yeah, it doesn't matter, just need a degree. Degrees with limited career options should come with a parallel real-world applications. What do you mean? Hold on, I don't understand that one, Knight. Parallel real-world applications. Oh, you mean like, you know, extra little pieces of the course that might help them get different jobs, you mean? Getting degrees in humanities is common to do something else. The humanities teach critical thinking skills, and your diploma is, look, I can do some work. Ah, yeah, that makes sense. That makes sense. My son starts his degree in esports management this year. He's super excited about it. See, now, this... esports is a growing industry. I don't know how big it is right now. I know it was making a fortune, but in general, gaming as a whole is the bigger industry to go into. But if he's going specifically into esports, the thing with esports is that even if you go into that management, they're going to teach you things about gaming, community management, and things like that. So he'd be touching on everything. So it's still a good career path to go into. Where's he learning that? In Scotland? Because Scotland's courses, they seem to be doing the most gaming, right? I don't know if we're actually doing them over here, but it makes sense for us to do some. There's absolutely jobs that require degree level education, even if it's not a degree that's relevant to the job they're after. I disagree. I think there is no job that is degree level education worth unless it's in the same field. For example, medical. You get a medical degree, you're obviously going to go into medical. That needs that degree, that needs that education. But if you're getting a degree in art, you cannot go into the medical field. You know, if you get a degree in art and you're going for a different job that's completely out of your field, that job doesn't need a degree. It doesn't need a degree at that stage. So if you've got an art degree, you're going for a management job, high up management job, you don't need that degree. Like, you don't need somebody with a degree for that management job if you're just going for any odd degree person. You don't need it. Because you don't know what that person has done with that degree. Like, they could have literally just got slide by, you know, on their degree. Like, it could literally been the easiest thing ever for them. And, like, they don't do any work whatsoever. I don't think relying...